안녕하세요. 와이너리의 소개와 이제 자신에 대한 소개를 먼저 부탁드립니다. Ahoj, jmenuji se Lukáš Rudolský a spravuji vinařství vinné sklepy Kutná Hora. Hospodaříme tady v Kutné Hoře a okolí na 43 hektarech. Všude včely, hmyz, ptáci. 자, 첫 번째 질문입니다. 이 지역에서는 어떤 와인이 유명한가요? Máme dlouhou historii pěstování burgundských odrůd už z roku 1142. Především Pinot Noir, který máme na více než 10 hektarech. 여기 옆에 있는 나무들도 다 피노 누아인가요? 네, 이것들이 소우도 피노누아르 딸이 콜람세다. 아, this is yours. Yeah. This is the Pinot Noir from the All Saints, from this vineyard. 두 번째 질문은 이제 이 와이너리에서 그러면 쿠트나우라 여기 와이너리에서 집중하고 있는 와인은 무엇인가요? Jsou to odrůdy burgundské, nejvíce Pinot Noir a Riesling rýnský. Riesling rýnský roste také na této vinici a ty vína jsou výrazně minerální. Riesling Rocks. 기후 온난화 때문에 뭔가 이제 양조 방법을 뭔가 이제 변화시킨다든가 아니면 이제 재배 방법을 뭔가 변화시킨다든가 이런 시도가 있는지. Na to názor. Tak nám českým vinařům to vyhovuje, protože sklízíme dříve. Jo? Ale vínu nesvědčí výkyvy počasí, s tím, že je brzký nástup teplého počasí a potom nastanou třeba mrazy. U nás procesy probíhají všechny ručně. Spíš máme dřívější sklizeň kvůli kyselinám, jinak veškeré postupy vína nefiltrujeme a dáváme buď to žádnou nebo velice málo síry. Víno děláme tak, aby bylo poplatné na té dané viniční trati. Prostě v každém vínu ucítíte mineralitu. 최초에 체코에서는 데메터라는 그 이제 입증을 받은 곳이 이제 여기 한 곳이라고 하던데. Ano, jsme jediný. A můžete vidět i okolo nás, že ty vinice jsou obehnané biokoridory. Žádné herbicidy, žádné insekticidy, pouze příroda. 자, 마지막 질문입니다. 와인은 무엇입니까? Víno, životní styl. Víno jako nápoj pro mě znamená nápoj kulturní, duchovní. Takže otevírá nebo obveseluje nejenom to naše hmotné tělo, ale i nehmotného ducha. Lidské duše se otvírají, stávají se přístupnější a to všechno je víno. Na zdraví.